Majstere? Majstere? Majstere! Pušť! Majstere, jsi tam? Nejsem! Hned! Puntíku. Trhubu, nejsi tady! Nejsi tady! Tak, majstere, budu tu stát ještě dlouho. Ne! Ne, ne, ne! Námisku! Jsi slepá! Jo. Tam chrastáš, nebo co? Kam jdeš? Pojď sem! Sakra! Pojď sem! Sales! Nejsi tady! Lehni, majstere, lehni! Majstere, už mi dochází trpělivost. No, mě taky. Puntičku, puntičku. Skrče, vohni tu hlavu. Už jdu. Majstere, jsem tu snad pro srandu. Ano, na misku. Ano. Majstere! Poledne se hlásíš na ministerstvu. Na misku. Promiň. Chtěl jsem. Celou noc jsem pracoval. To vidím. Takže tobě jezdějí vožralí frekventanti po nocích v tvým vlastním autáku? To řeším. To jsem upůjčil sválně. Víš komu? Co to meleš? Tady nemluv. Tady mají stěny uši. Pojď odsad. Pojď. Hm? Ty to máš štěnice. Sure. Vemu si boty. Ty nosíš brejle? Já. To ona. Dovol. Už je ten blbón pryč?